jsem Světla Studentská a jsem předsedkyně spolku Almara, což je nezisková organizace, která tady na Valašsku podporuje tradiční řemeslníky, místní farmáře, lidi, kteří dělají věci vlastníma rukama a baví je tvořit. Původně jsem pracovala v sociálních službách, kde jsem se dostala k zakázce na výrobu dřevěných stoliček, kterou právě ta organizace, kde jsem pracovala, nechtěla v ní pokračovat a já jsem si řekla, že do toho půjdu. A dva klienti, handicapovaní klienti, šli se mnou, tak jsme založili chráněnou dílnu Almaru. Teď pracujeme na té zakázce, která se nám zvětšuje, se nám teď objem stoliček, které děláme, tak jsme rádi a chtěli bychom si vytvořit vlastní řadu výrobků spolku Almara. Takže jsme úplně v začátku, snažíme se dostat do toho, s jakým dřevem pracovat, jak s ním pracovat, ale je to taková zajímavá práce a kreativní, takže se na to těším. Během programu Silnější hybatelé si uvědomila, že je pro mě důležitý setkávat se s lidma, organizovat takové setkání a že je pro mě důležitý taky místo, kde žiju, Valašsko, kde jsou živý tradice, ty lidi, co dělají práci rukama, řemeslníci, takže je na co se koukat a když člověk vidí, jak je ta práce baví, tak to může inspirovat další. A proto organizuju ovčácké slavnosti na Santově, kde se právě setkávají řemeslníci, farmáři, hudebníci, prostě všichni, co něco umí a můžou těm ostatním ukázat zase něco ze svých talentů. Přijde mi, že je důležitý v dnešní době, aby lidi se vraceli k té práci rukama a aby se potkávali, že to jsou hlavní věci, které v dnešní době možná i trochu chybí. K Valašsku patří chov ovcí a zpracování ovčí vlně je tady velkým tématem. Proto jezdíme do škol a učíme děti zpracovávat ovčí vlnu, přijít na kolovratu, plstit. A děláme tady v parku setkání přadlen, kde si může přijít kdokoliv z veřejnosti vyzkoušet s ovčí vlnou pracovat. Na programu Silnější hybatelé bylo pro mě skvělý to, že jsem se tam potkala se zajímavýma lidma. S podobnýma snílkama, jako jsem já, který chtějí měnit svět. Moc si s tím neví, kolikrát rady. A byl tam pro nás tým lidí, kteří nám radili, jak ty naše sny zrealizovat. A usazovali nás trošku na zem, jako do reality, tak to bylo moc fajn. Já jsem právě dostala skvělýho mentora, který ve chvíli, kdy jsem chtěla všechno vzdát, tak se mě ujal, vedl mě, podpořil mě a bylo to pro mě úplně zásadní okamžik. A jsem za to vděčná.